Himaláje, Pákistán, devátá nejvyšší hora světa, 8126 metrů vysoká. Příběh začal už v roce 1895 Frederick Mamery, který svým neúspěšným pokusem vystoupit na Nanga Parbat zahájil historii himalajského lezení na 8000 vrcholy. Do prvního úspěšného výstupu Rakušana Hermana Bůla v roce 1953 zahynulo na svazích Nanga Parbat 31 horolezců. Od této doby si Nahá hora nese přízvisko Hora zabiják. Diamírskou stěnou Nanga Parbatu vystoupal jako první tým Tonyho Kinzofera v roce 1962. V roce 1970 přes Mameryho žebro sestupují z vrcholu bratři Messnerové. Ginter v samém závěru sestupu umírá pod lavinou. V 71. vrchol úspěšně zdolávají první Čechoslováci Fiala s Orolinem. V roce 2012 se pod Nanga Parbat vydáváme i my. Nepřízeň počasí nás však v 7100 metrech otáčí a utíkáme domů. Rok poté se pod Jámírskou stěnou stala jedna z největších tragédií v historii horolezectví, když základní tábor přepadlo hnutí Talibán a postřílelo 11 členů mezinárodní expedice, včetně dvou slovenských kamarádů Petra Šperky a Antona Dobeše. Je rok 2018 a my se vracíme znovu pokusit se o vrchol a uctít památku Petra a Antona. Naše cesta začíná na konci června v Islamabádu, odkud jedeme autobusem přes městečko Chilas a následně pak džípy do vesničky Bunar. Odtud už jdeme po svých do základního tábora. Jaký je v současnosti plán? Co se výpravy expediční týče? Shopping. Tam radši nastoupil policajt. Teď už jsme takový kousek od cíle, oni nám zabaví pasy. A co teď? Půjdeme nahoru, tam pasy nepotřebujeme. Tomu se říká precizní dokumentace. Příště to vyplatíme v diamantech. Je tam o dolar více, ty vole, je to možné? Kulám, Pavel speaking. Ty říkají, že zítra teda nikam nevyrazíme a pozejtří, že vyrazíme do Bejzu. Až do Bejzu, odsaď. Za jeden den, to ty nosiči dodají prostě. Já věřím, že my to zvládneme, ale já nevěřím tomu, že to do prdele zvládnou ti nosiči jako. Řešíme to, že odsaď budeme odjíždět ve 4.
takže to bude 8-9, vyrazíme, takže plus 10 hodin třeba, takže 19 hodin by se měli být třeba v bejzu. Třeba čekat třeba na ty vaše. To tam musíš postavit společenský stán, že ty svoje stány, to tam musíš ještě počkat na nějaké všechno donesu. Přesně tak, počkat na nosiče. Lidi si vole přijdou. A v noci to tam budeš řešit. No tak jako pokud je většina pro to, aby se to dostalo na dva dny, tak není co řešit a je to potom jako jednodušší samozřejmě. Takhle. Divá zvěř vypuštěna ze svých pokojů. Směrem k řece Indus. Naprostá pohoda. Až na toho fizla, co nás furt doprovází. Ze zlatou čezetou v ruce. Kterou hrozí dětem, ať sem neběží. Ano. Napravo se střílí, nalevo se hraje volejbal. Jo, okej. Jo, dobka nabím mu to. Jako takhle myslíš, nabít, jo? Drz. Moje nervy. Jak se říká, každá stará nenabitá zbraň vystřelí. Každá nenabitá jednou vystřelí. Takový vstřícný a zodpovědný policajt, to se jen tak nevidí. Volejbal si s náma zahraje, bouchačku nám pučí. Vodě nás doprovodí. Takže výbavička. Nebudu. 25. 23, jo. 24. Kolik bych dělal víno? Máme 2 kila cukru. Kilo cukru, kilo hoven to bylo, tuším, v Čonkinovi. Ale uděláme 10 litrů vína, to bude stačit. Je 29.6. Dneska jsme konečně vyjeli čípama do vesničky Bunar. Ty vole, jeď ty vole! To se není pravda, ty vole! Jste skákejte doprava. Před náma cíl cesty, vesnička Bunar. Tady budem zesedat tady z těch vyklepaných vozítek. Přejdeme řeku do vesničky Bunar, které je v samém ústí Diamírského údolí. A odtady tuď se už vydáváme po svých až na konec údolí do base campu. Trvá to zhruba den a půl. V závěru dnešního dne bychom měli spát ve vesničce Diamírské. Až do base campu s náma jde člen speciálních jednotek. Zjevně se nemusíme bát. No fear. Krmení divé zvěře. Nakvartirovali jsme se do horního patra. Ostatní budou dole. Máme tam i věci, aby se nerozkradly. Super. Super. Už jim tíkají. Já to všimni si, to nalívám jenom proto, abych to měl lehčí. Tak. Kdybyste bylo v sobě.
tak Pavlové nám asi dalo. Tak jo, děkujeme. Ráno v Jamirsur. Oslici už jsou naložení. A chystáme se i my. Kluci odpočívají na cestě do base campu pod Mazenov hřebenem. Který končí vrcholem Nanga Parbat. Tam vzadu už je base camp. GPS. A kolik ti to háže? 166. On to chce jako, pak ještě lapu nějakou vyšší vodu vždycky. Tak je to možný, ale... Já nevím právě. Ne, hodně jsem měnil tlak včera, že bylo 950, když jsme vycházeli tady den v base campu a hnedka jsme vyrazili nesměle na prohlídku trasy do C1. Zatím to vypadá moc pěkně. Občas něco spadne, ale svahy vypadají stabilně. Stoupání pod C1. Ledovec je pěkně roztrhaný. Občas se objevují bezedné zvíci trhliny. Basecamp, Ajura, slyšíš mě? A Basecamp, slyším tě. Přidávám tady pankáče. Nazar! Tak podle GPS jsme 4891. Takže to je ten nástup na Mameryho žebro. Tady dole bychom chtěli mít někde C1. Ráno přeběhnout tady to roztrhané plato a nastoupit do svahu. A začít stoupat tady přes ty seráčky. Po levé straně. Kolem jedné věžičky, zatím je druhá věž a za tím hřebínkem, který jde vidět, tak bychom chtěli mít C2. Tak jsme si to naplánovali, nakreslili, načetli, ale ve výsledku to bude samozřejmě úplně jinak. C1. Ano, jsme na cedíce, kocháme se. Na 7. ty stají jídlo a pití. Jo, jasný, to si
Stíháme, já myslím, že to se běhneme za hodinu. Dneska ranolky a kok ovan, ten přijde jako na závěr. Paparazzi, ty už jsou všude. Tak pondělí 2.7. A my jsme vyrazili na první aklimatizační výstup. Směr Ganalopík. Máme to naplánované na 1-3 dny dle počasí. Dneska má být krásně. Zítra Hegeš, pozítří taky Hegeš. Aklimatizační noc zhruba v 4700 metrech. Prše Ganala je až zatím. Stoupání přes ledopad směrem na hřeben. Nepříjemná překážka. Kterou jsme se rozhodli raději zajistit. Hop. 5019. Chce svítit. Dýcháme jako lokomotivy. Ale pořád nejsme navázáni, protože si věříme. Zdravíme všechny fanoušky naší expedice. Jsem tady s Jurou ve stanu. 5400 na Ganalopíku. To je Jura. To jsem já. Tady jsme si vykotali takovýhle dvě plošiny, tady vedle spí Tomáš s panem Lukášem. Tam někde v dálce ještě máme Kořena s Drobkem. My se rozhodli, že se půjdou zabít, protože dneska nastoupali asi 12 metrů. Tady na tom hřebínku v 5800 metrech. Tady bude stát stan. Čekání na počasí je těžká dřina. Tak právě probíhající ústup z hřebene Ganalopíku. Trošku nám sněží, tak to balíme zpátky do bejzu. A počasí ne a nepřicházet. Brzo nám dojde plyn a jídlo. No, vidíme. 5. července 2018. Na Nanze, která není ani vidět, tak je Pavel Bem s radarem. A na Ganalopíku, který taky není vidět, je stále Drobek s Kořenem. Zbytek výpravy zatím vyspává a za chvíli bude snídaně. A do 2 minut oslabinu. Tak to je Nanga. A všechno okolo, mezi mraky, je teď naše. Nahoře nikdo není, všichni jsou dole. A budeme se vracet dolů, akorát vycházet budeme asi až ráno. Protože tady je strašně moc sněhu a máme obavy, že to bude hodně teda ujíždět po těch svazích. Na zítřejší sestup máme vše připraveno. Zatímco se vaří, Kořen tady má důležité povinnosti. Výroba expedičních pohlednic.
záběru hustého labirintního svahu. Každý volí jinou metodu přístupu. Já jsem konzervativní a projdu po svých. Zatímco drobek, stará škola, jede po svém, ale za to. Rok před důchodem, neuvěřitelné. Poslední rozeřená mrcha, jo? Ve chvíli, jak se ti to rozjede, obrátí se na břicho. A tadle, toto je důležité. Takhle. Jinak ti to, víš, jako sypeš, musíš na něm ležet. Kde je slivovice? Tak co to tady máme? Pavel teďka zjišťuje, co mu sestřičky nabalili. Chicago Hope. Takže je chlap tvrdá. Učí zavírá z dás. Není už oběd, jo? 11.58. No, předuš to. Počkáš tady, jo, jak čekáš. Musím tak ještě jednou děkuju. Za všechno. Ty p***. Pod tou malou věžičkou chce chrápat. To mu nafotí. Kokočí. Jo, to jo. Jsem říkal ani náhodou, se zbláznili. No tak to jsem tady ještě snad možná ani neviděl. Prhl tamhle ten seda. Hlavně jsme už skončili, to bylo důležité. Už to mám dost. Rozhodli jsme se udělat akci Z a pozbírat plasty, papíry, plechovky a další bordel, co se tu válí. So we will bring it here. Yeah. We will burn, we will burn. Yeah. And the rest we will take on the donkeys. Yeah. And we will pay for it. Yeah, okay. We say thank you, people. Czech Republic expressions. Vyzve se tady, aby jsme uctili památku dvou kamarádů horolezců. Čest jejich památce. Why does my soul feel so bad? As well as if you come here. Kvůli častému padání lavin v plánované trase přes Mamerieho žebro jsme nuceni změnit plány a vydáváme se na vrcholo klasickou Kinzoferovou cestou. Zase nějaké rychlé cukry. Je to možné to? To je kofein, rychlej kofein. Kolik těch tyčinek bereš, prosím tě? Co tam bude dělat nahoře? Co je to? Sluchátka. Sluchátka? Je to možné? Tady jdeš ty omakat a lézt, ne? A neposlouchat nějaký punk. Punk? Žrát a spát. ਰੱਖ ਲੈ ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ ਨੀਮੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚੀਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ ਐਵੇਂ ਕਰੀ
Tak povídej o plánech. Vylez nahoru a dolů. Kinzoferovýma skalama, výška zhruba 5750. No, tady už se jdu aspoň ve firmu, takže je to dobrý. A tam je podle mě pankáč, drbek, tamhle dole úplně hluká. Basecamp slyším, přepínám. Aťka dostal šutrem po ruce, i možná jeden prst zlomený a druhý, oba dva zakrvácené, má to opázané, do rukavice se to vešlo. Jirka jede dolů. Yeah, this place. Kam dupeš? Do trojky. Tam se pěkně vyspínkáme, uvidíme ráno, jak to vypadá s náma. Budeme buď do čtverky, nebo tam přespíme, všecko uvidíme. C2 do C3 hned celých asi 800 nebo 900 metrů vejškových. Po obědě se zkazilo počasí, zatáhlo se, začalo sněžit, byla zima. Letě 4:45, před hodinou jsme dorazili a počasí se dočasilo. Dole vidíme klasickou C3. My jsme ji bohužel udělali o 300 metrů vejš, necelej. A jak bohužel? Bohužel je to dlouhý, ty vole. Ať už tam
jedno a něco tam řekl. Musím natočit tak, jak primátoru mi háze ty lopatu, tomu by lidi nevěřili. Tak jsme dneska v C4, výška cca 7100 metrů. No a debatujeme tady, jestli vyrazit nahoru, nevyrazit nahoru. Protože počasí je úplně na hovno. Venku sněží. Zatímco zbytek expedice stoupá na vrchol, my s pankáčem v basecampu neleníme a vyrobili jsme hned 5 lahví vína. Budeme vyrážet na sumy, tak to bude někdy kolem půlnoci, nebo možná ještě dříve, jo? Závěrečný lap pod vrcholem je zhruba 7700 metrů. Tak co, Pavlíku? No hovno, že? A ne, dobrý to je. Tak na Šumavě. Ukazujeme hodinky asi o 100 metrů níže, tyjo, to znamená, já doufám, že jsme správně. Až už, mane, moje nervy, za sebou nic nemáš už. Nanga Parbat, kurdě je. Jupi! A Nanga Parbat, pojď tady k těm, sakra je. Je Pavlík, zdatný himalajista. Pavel se trošku stydí a ještě nám zažili určitě na kameru něco prostýho. Jsme komplet vyšitý, aspoň já, je Pavel Buda, tamhle zadle Tomáš. Já už jsem zmrzlej. Včera čekali tady na mě ještě minimálně hodinu. Antonín Maďera se vrací z války. Ano. Thank you.
Dobrý kořen. Hele, já mám úplně extrémně omrzlé nohy, jo, úplně na, prostě, na modro. Takže já potřebuji prostě pomoct minimálně pak jako pod tou cihničku, abyste byli. Zepínám. Bacha, na cepín. No, mám si, že jste nemá už to stočí. Jo, bágu, já to žádím. Dobrý. Ty vole, ale tady to nějak vidět. Máme spátky, je to prostě 10 tyhle zkažených pár. Ty vole, ještě mi do toho střelili. Ne, tady to je lepší. To je relativně citlivé. Pavlíku, pokud ti to popraví, jo, si prostě jsou v pohodě, ty budou úplně bez vady. Tenhle ten myslím, že taky dopadne dobře. A bojeme o palec. Náš tábor mizí. Přišli kluci, kteří to mají všechno odnes. Kořen se možná poveze na koni. Koní krásný.